Tak, zdar lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si řekneme o 5 častých chybách v posilovně. Nebudeme to zdržovat, rovnou půjdeme na první s tím, že teda je jich jenom 5, ale těch chyb, se kterými se setkáte v té posilovně, je samozřejmě mnohem víc, ale když bych se měl věnovat každý chybě zvlášť a každou rozebírat dopodrobna, tak by to z toho bylo minimálně hodinový video a to by asi nikoho z vás nezajímalo. Takže vrhneme se teda na tu první a nemám to teda seřazený nějak podle důležitosti, spíš tak, jak mě to napadlo. Takže první chybou máme rozcvičování a vycvičování, jo? Prostě nějaký warm-up a cooldown, s tím, že to je chyba, se kterou se nejčastěji setkáte u začátečníků, ale bohužel i hodně pokročilí cvičenci a lidi, co cvičí dlouho, tak s tím mají taky problém. Jo, vlastně jde o to, že rozcvičení v žádném případě není to, že přijdete do fitka, převíknete se, vlítnete na bench a rovnou pojedete nějaký série prostě s menší váhou. Jo, v rozcvičení by mělo vypadat s tím stylem, že se například budete projít na pás, jo, nebo za mě ideální volba je veslování, protože tam zapojíte celé tělo. A já například, jak jste si mohli všimnout z mých starších videích, tak se rozcvičuju s jednoručkama, s hodně lehkýma, plus teda na foam rolleru, což je takový ten pěnový válec. Jo, ale těch možností je tam samozřejmě strašně moc a víceméně prostě na každém, co bude preferovat a jak se bude rozcvičovat. Jo. To stejné vycvičení, zase možností je tam několik. Já třeba jsem hodně dřív v minulosti praktikoval statický stretching, zase na to je hodně názorů. Jsou fyzioterapeuti, kteří vám řeknou, že statický stretching ne, jo, nebo například trojbojaři taky vůbec prostě po silovém tréninku stretching ne, ale to si zase myslím, že je hodně individuální. A já si například nedokážu představit, že bych odjel těžký trénink s velkýma váhama a nevystretchoval se potom. Jo. Cítil jsem tam znatelný rozdíl, když jsem se stretchoval a když ne, jo, ale pokud se prostě bojíte, že tím stretchingem něco poserete, tak když zase se po tréninku budete vyjet prostě lehce třeba na to veslo na 15 minut, tak tím rozhodně nic neskazíte. Tak další chybou tu mám počet sérií, jo, nebo celkově stavba toho tréninku. Jo, zase snažím se tohle je hodně ošemetný téma, protože jsme každý hodně jiný a zrovna u tohohle to platí dost. Takže snažím se to co nejvíc generalizovat, jo, takže víceméně to, co vám tady řeknu, tak na vás vůbec nemusí platit, ale myslím si, že to, co teď řeknu, takže bude platit pro nějakou největší skupinu lidí. Takže za mě začátečník mezi 20-30 sériema, jo, ideálně full body, ne split. Pokročilí lidi mezi 30-40 sériema, jo, nějaký ty úplně lidi, co cvičí několik let, tak klidně mezi 40-50 sériema pracovníma za trénink, ale říkám, jo, je to strašně individuální a nedá se to úplně říct, jako že když cvičíte třeba 5 let a už jste na tom nějak, takže když budete jezdit prostě mezi 40 a 50 sériema, takže to je dobře, jo, může vám klidně vyhovovat míň, může vám klidně vyhovovat víc, jo, ale řekněme, že tady ty počty, které jsem uvedl, platí na nějaký široký spektrum lidí. Třetí chybou, kterou jsem si zvolil, je špatné ještění, protože to je chyba, se kterou se setkávám hodně často a zase stejně tak se s ní setkávám u začátečníků, tam je to asi úplně nejhorší, ale i u těch lidí, co cvičí dlouho. Jo, tady to můžete vidět, tady jedu bench, dám vlastně nějakých 7 opáček sám, jo, tady se na to koukneme. A tohle je ta první varianta, kde si myslím, jak by jištění mělo vypadat, jo. Takže teď už vidíte, že tady pojedu poslední opáčko, jo, a od teďka začne to jištění, jo. A teď se koukejte, jak by to zhruba mělo vypadat, jo. Ten sparring vám furt pomáhá, ten pohyb je kontrolovaný, jo, nikde se prostě necukáte
a má to nějaký význam, jo? Nekurvíte se tím. Jo, takže nějak takhle si myslím, že by to mělo vypadat a teď, jak by to vypadat nemělo, jo, to byla další série, takže si myslím, že tam jsem dal asi o opáčku míň. Jo, takže půjdeme na to. No, tady už to teda dojíždím a teď to vezme ten sparring pomalu, tak, a teď už to bere, jo, a podívejte se, jak se začínají klepat ty ruce, jo, on teda ještě, aby to předvedl úplně krásně, tak teď to posral, to tam ještě za jednu ruku ani na mě nedošák, jo, a teď se dívejte, jo, důkladně prostě, co to udělá to blbý jištění, jo, a teď se podívejte, co udělaly ty lokty, jo, a už prostě v tomhle tom momentu hrozí nějaký zranění, jo, nebo prostě, že se tam něco posere a takhle by se jistit nemělo, jo, co se týče prostě nějaký dopomoci při tréninku jako intenzifikační metoda, proč ne? Já osobně naopak tuhle metodu nepraktikuju a vždycky jsem volil jinou, ale je to asi na každém. To jištění, který jsem ukazoval na začátku, proč ne, jako intenzifikační metoda, ale zase, jo, to je prostě individuální a tohle je asi snad jedna z mála intenzifikačních metod, který já vůbec neholduju. Jako další chybu, jako čtvrtou mám špatnou techniku. Jo. Zase koukněte se, cheating, jo. Jedu cheating kontrolovaně, samozřejmě upažování před koním se u toho, ale nahoře, zatnu zadek, jo, snažím se být celou dobu prostě zpevněnej, nahoře nějaká kontrakce a zase, jo, je to bod špatná technika, víceméně těch příkladů špatné techniky, nebo jak lidi cvičejí špatně nebo necvičejí, tak toho je zase strašně moc, ale spíš jsem se chtěl zaměřit zase na ty pokročilejší, který třeba už potom rádi používají cheating, s tím, že prostě pak to zase jako vypadá dost špatně, jo. Takže tady si ukážeme, zase jsem to vzal jako, možná už jsem to trošku přehnal, nevím, jestli to někdo takhle až kurví, ale možná to asi lidi kurvějí víc, ale takhle, jak by to vypadat nemělo, jo. Vidíte prostě, jak se nahoře se prohejbám v těch zádech, prostě vůbec nejsem zatnutý, jo, házím tam s těma rukama nějak, jo, takže takhle když někdo dělá cheating, tak je to samozřejmě špatně a měl by se nad tím trošku zamyslet a zase riskujete tím, že si ublížíte, jo, nebo prostě, že budete víc zatěžovat šlachy a úpony než svaly. No a posledním bodem, tam už jsem si vybíral, hodně jsem to konzultoval lidma z posledce, co tam dát, a nakonec jsem se tam rozhodl dát špatný dýchání. Jo. To je zase hodně častá chyba, jak u začátečníků, tak u pokročilých lidí, že neumějí vůbec dechat. Nejde ani o to, že třeba dechají špatně při cviku, ale dechá se do břicha, jo. Nedechá se do hrudníku a zase prostě pokud člověk nad tím nepřemýšlí a nějakým způsobem se to nenaučil nebo to nedělá automaticky, tak většina lidí dechá do hrudníku, ale mělo by se dechat do břicha zase tím, že potom jakoby, to funguje jako to břicho je stabilizační sval a vy potřebujete dechat do toho břicha. Nebo například i potom, co se týče dýchání, tak dýchání při samotném provedení cviku. Jo. Zase nedej bože, prostě když někdo dělá dřepy bez pásku a pořádně se nenadechne, jo, pořádně tam prostě nenažene ten vzduch do toho břicha, jo, nebo naopak prostě začne vydechovat prostě někde dole, jo, když se tam teprve zvedá, tak najednou prostě udělá výdech a tím úplně ten efekt vymizí, který to má mít, jo, ale zase jako těch možností špatného dýchání tam je nespočet. No a to je tak všechno. Vyjmenoval jsem jich teda 5, jinak je jich samozřejmě víc. Jestli vás nějaká ještě napadla, tak ji můžete napsat do komentáře a popsat. A věnoval jsem se teda pro dnešek jenom tomu cvičení, nechtěl jsem do toho vůbec nějak tahat výživu, ale kdybyste chtěli, tak pro příště se můžu třeba zaměřit na nějakých 5 častých chyb ve výživě a třeba i spojený s tím cvičením. Tak jo, mějte se, díky za sledování a uvidíme se zase příště. Čau.